Takže teď si ukážeme první techniku ze sady Omote, ze školy Katori Shintoryu, kterou já jsem dělal skoro 15 let. A chci vám ukázat, jak vlastně tyhle techniky fungují v historickém japonském šermu. Tato technika je docela zajímavá a je to technika, kterou se můžete bránit vůči jako 95% útokům, protože 90% útoků nebo šermířů bude útočit z pravé strany ze zhora. Takže je to jedna z těch prvních technik, kterou se musíte naučit a která je fakt docela efektivní. Jdeme na to. Takže soupeř stojí v nějakém horním postoji, útočí mě přímo na hlavu nebo na krk, anebo trochu víc jako na ramena, ale prostě se snaží proseknout nějaký ten horní terč tady nahoře. Já stojím s mečem u pravého ramene, inno kama je takzvaný, a soupeř na mě útočí. Tak. Já trošku ustupuju a získávám iniciativu, takže můžu soupeře i bodnout přímo na masku, no, přímo na obličej. Tak, ještě jednou. Tak. V momentě, kdy takhle soupeře už vlastně mám, že můžu přímo bodat proti němu, tak on samozřejmě se začne bránit. On začne třeba zvedat ruce a začne tlačit na ten můj meč a to je moment, kdy já mu můžu pěkně prosekávat stehna a přecházet pak do nějakých dalších útoků. Jo, ještě jednou si to ukážeme. Tak. Tady vidíte, jak dochází vlastně k tomu bodu na tělo nebo na obličej. Soupeř zvedá. Tak. A já samozřejmě, když cítím ten tlak do strany, tak hned můžu podejít i ruce a pracovat takhle pěkně tlakem tady do podpaží, kde i když má soupeř zbroj, tak vlastně tady to místo je zcela docela otevřený na většině typů zbrojí. Tak, ještě jednou. A teď prosím tě netlač do strany a tlač nahoru. Jo? Tak, soupeř útočí. Tlačíme směrem na obličej, on zvedá ruce, tak. A já mu je můžu podcházet okamžitě a pracovat nějakým způsobem dál s nějakým zakloněním a dalšíma technikama, které teď nejsou důležitý pro ten začátek, takže to nebudu úplně ukazovat. Tak. Ještě jednou z druhé strany se na to podíváme. Takže soupeř na mě zase útočí a vidíte to vlastně tu stejnou techniku, akorát z druhé strany. Jo? Zase maličko jsem si podešel prostě stranou z osy toho útoku, dávám tam svůj meč, lámu vlastně jeho útok a útočím přímo hrotem proti obličeji, proti krku nebo očím, to je jedno. Jo? Pak, když soupeř začne teda zvedat, tak přecházím na opětovné útoky kamkoliv dál. Můžeme ještě jednou. Tak, tady samozřejmě, pak když nedosáhnu už rovnou na obličej, tak rovnou v tom seku můžu vzít i kote, pravou ruku a přecházet do takzvaného tlačeného útoku. Vlastně když soupeř nemůže vůbec nic, já mu zašlápnu meč a pracuju si s ním pak, jak se mi zachce. Jo? To je taková borůvka v té technice, která tam je vidět, ale ne každý ji zná. Můžeme znova. Tak, jo? Zatlačím na soupeře, bodám nebo řezám přímo dopředu na střed. Přecházíme dál. On je tady soupeř úplně zamknutý, takže vlastně jak přicházím k němu, tak už pak můžu dělat, co chci víceméně. Ještě jednou ta stejná technika, ale zase z trochu z jiného úhlu, abyste viděli trochu jiný pohled na věc. Tak, soupeř na mě útočí. Tak. Já jdu stranou, vytáčím boky, tím vlastně získávám sílu a bodám přímo proti té masce, proti soupeři. On může zvedat ten meč, no tak ho můžu i hned podejít spodem pěkně. Jo, a zase bodám vůči tělu, přímo na tělo nebo někam tam. Soupeř může být ještě aktivní a ještě mi to jednou jako vybrat vlastně to moje zvedání. Tak. A v momentě, kdy se dostanete na nohu, tak je víceméně konečná, protože tam už se nikam nedá jako odpáčit. Jednou trochu jiná varianta té techniky. Tak. Jo. Tadyhle se dostáváme do toho momentu, kdy vlastně soupeře jsem nechal odejít pryč do nějaké vzdálenosti, s kterou si pak můžu dělat dál, co budu chtít samozřejmě. A to už je klasická šermířina. Takže ukážeme si to ještě jednou pomalejc, jak vlastně ta technika vypadá, jak vypadá ta kontratechnika z mojí strany. Jo? Mám inno kama, soupeř na mě útočí ze zhora, provádí ten sek na mě, tak, a zasahuje mě do hlavy. Jo, tady je vidět prostě zásah do hlavy. Já si poodstoupím stranou a přecházím, takže mu vlastně hrotem meče začínám hrozit. V tomto momentě já můžu vlastně jenom vykročit dopředu a bodnout. Jo? To je úplně ta základní varianta. V momentě, kdy soupeř začne tlačit do toho mého meče, no tak já ho to začínám podcházet. Jo? Koteage, ze spoda. Řez,
spojený s tím, že rovnou bodám i na krk. Jo? Pak, když tlačí, nebo respektive pak, když nebude tlačit to do strany, ale bude jenom zvedat nahoru, jo? Ještě jednou půjdeme do toho seku na hlavu. Jo? Bráním se, on zvedá ty ruce, aby se mohl ubránit, tak přecházím do seku na nohu. Takhle pěkně na nohu. Říkáte si, no jo, jenomže teď mám hlavu přímo pod jeho mečem, jenomže to jsou techniky, které jsou dělány proti zbroji. Takže já dostávám maximálně do helmy a nic moc se mi neděje. Teď v tom momentě, kdybych jako dostával do té helmy, tak vlastně provádím Katori Shintoryu Mase, kterému se říká Makiuchi, a tím vlastně odstraňuji soupeřův meč stranou a přecházím dopředu a už nejdu na helmu, ale jdu pěkně takhle na krk nějakým tlakem, jo. A už toho soupeře vlastně mám a zabaluju si ho dál. Takže tohle to byla jedna z těch základních technik, která se vlastně učí už v té omote sadě. Omote znamená vnější, to je to, co je vidět. Jo. Ve škole Katori Shintoryu jsou vlastně 3 úrovně edukace. Omote, Gogyo a pak nějaký Hichijo. Jo. Hichijo je prostě expertní věc, Gogyo je pro ty, který už jsou opravdu jako samuraj a není to klasifikace klasického ashigory, když bych to tak řekl. A to omote je vlastně to, co ty lidi, kteří s tou školou prošli, nebo aspoň částečně prošli a mají třeba nějaké velké zkušenosti, tak učej běžní lidi. Můžou to učit jako běžní lidi, prostě přijde k vám sedlák na ulici, vy nabízíte to učení, on vám zaplatí několik ryo a vy ho učíte prostě tu techniku, kterou jste teď viděli. A ta technika je hrozně univerzální, protože, jak říkám, jo, prostě někdo na vás útočí a útočí většinou z pravé strany, jo, někam sem, na hlavu, anebo v nějakém tomhletom úhlu, prostě, já nevím, odsaď, řekněme, 30 stupňů, až v podstatě řez, jakoby skoro až na tělo. Jo. Tak tohle vlastně všechno tyhle ty úhly to pokrývá. A vy děláte to, že vlastně stojíte v klasickém innokama, to znamená, že opravdu máte přehled po celém bojišti, o tom, co se děje, a vlastně ten útok na vás přichází a vy ustoupíte stranou a převezmete iniciativu. Jak už nějakým našlápnutým bodem dopředu, anebo pak nějakou tou vazbou třeba na nohy a dalším sekem směrem na soupeře. Jo. Takže tahle ta klasická věc tam je. A je to extrémně efektivní, funguje to velice dobře a zejména to funguje proti soupeři, který dokáže dobře odhadnout tu vzdálenost a ten útok jako tak trochu přepálí, tím pádem ho dostanete hned z té první. Jo. Úkrok a bod přímo na krk, na obličeje nebo někam takhle. Proč jsem si vybral tu techniku, je ten důvod, že vlastně tato technika se objevuje i v evropských školách šermu. Vím, že Fiore Delivery ji má, vím, že i německá škola ji určitě používá, jo, protože to je opravdu extrémně univerzální věc. Jo. Stojíte v klasické pozici a bráníte svoji levou stranu, to znamená tu slabší stranu, na kterou ten soupeř útočí. A v japonském šermu to je taky. A myslím si, že i v ostatních školách šermu prostě bude nějaká takováhle technika. Takže to je jedna z těch naprosto univerzálních technik, které se učí opravdu od středověku až do dnes. A to teda zejména ve škole Katori Shintoryu, kterou jsem si já i prošel. Budu moc rád za nějaký komentář, dejte mi like a uvidíme se u dalšího videa, kde si zobrazím nějaké další techniky s mojím pomocníkem. Tak jo, mějte se, ahoj.